Město Most se rozhodlo rozšířit působnost obecně závazné vyhlášky číslo 4 z roku 2011 o zákazu konzumace a zjevného umožňování konzumace alkoholických nápojů na vybraných veřejných prostranstvích. Rozšíření se tentokrát týká lokality na Zahražanech a stojí za ním petice místních obyvatel. My jsme se na radě s ní zabývali a doporučili jsme do zastupitelstva rozšířit tu protialkoholovou vyhlášku i o lokalitu Zahražan. Vyhláška zakazuje požívání alkoholických nápojů především na vyjmenovaných veřejných prostranstvích, to znamená náměstí, ulice, tržiště, chodníky, veřejná zeleň, parky a další prostory přístupné každému bez omezení. Konkrétně v této lokalitě byly zmíněny problémy s nepřizpůsobými bezdomovci v okolí dětských hřišť a doufáme, že rozšíření této oblasti pomůže v té dané lokalitě, dané situaci. K současným 13 lokalitám, vyjmenovaných ve vyhlášce, tedy přibude 14. Její platnost musí ještě schválit městské zastupitelstvo. Omezení konzumace alkoholu přineslo uklidnění v této problematice. Můžeme teď zmínit, v posledních měsících byla i rozšířena ta protialkoholová vyhláška v lokalitě směrem ke sportovní hale a tam to velmi uspělo. Pokud by někdo zákaz konzumace ve vybraných lokalitách porušoval, mohou mu strážníci vyměřit pokutu, která je splatná buď přímo na místě, nebo v dalším správním řízení. Na základě zkušeností strážníků bude nově do vyhlášky zapracována také lokalita ulice Pod Reslem.